První polovinu zápasu si myslím, že Kladno jednoznačně lepší, silný na Kotouči, vytvářeli si tam spoustu šancí. Myslím si, že Kiwi nás držel pořád v tom zápase a my jsme začali hrát paradoxně až za stavu 2-0. Po tom druhém gólu Kladna jsme našli nohy a začali jsme bruslit a uhrávat si ty souboje a postupně jsme se vrátili do toho zápasu a já bych ocenil ten tým, že přestože jsme dostali na 3-2 chvíli před koncem, tak ještě znova se dokázali zmobilizovat a zabojovat o ten výsledek a to, že nakonec bereme 2 body, tak to si moc vážíme. My jsme schopili do utkání velice dobře, byli jsme aktivní, vytvářeli jsme si šance. Potom přišli nějaké vyloučení, soupeř trošinku srovnal hru, šli jsme do kabin za stavu 0-0, pak se nám podařilo vstřelit 2 góly. Mohli jsme zápětí vstřelit třetí, a myslím, že to tam brankář chytil ramenem. Prostě bohužel vlastním nedůrazem jsme obdrželi první gól na 2-1, tak kdyby nás zase polil horkou vodou. Pak jsme dostali takový trošku nešťastný gól na 2-2, soupeř se vrátil do hry, začal být aktivnější. Zase šli jsme do kabě za stavu 2-2, ve třetí třetině to bylo taky šance nahoru dolů trošku, nám se podařilo dát na 3-2 a bohužel jsme zase vlastní trošku nedůrazem před vlastní prostoru jsme dostali na 3-3, šli jsme pro prodloužení, kde jsme si vytvořili 2 šance, ale zase bohužel to byl soupeř, který dal gole na 4-3. My jsme neodehráli špatné utkání, ale bohužel jsme opět nenašli tu cestu k tomu vítězství. Máme jenom 1 bod, což vzhledem k tomu odehraném utkání není úplně ideální.